Michale! Takže ještě jednou, dámy a pánové, opusťte prostor mezi startem a... Připravit, pozor, teď! Všechny závodnice nám opouští tady ten meziprostor. A první začínají stoupat pod oblouk Mercedes-Benz a tam se bude lámat chleba. Jestli někde bude nejtěžší pasáž tratě, tak je to právě tady to stoupání. Ludmila Karejsová, teď 15 v cíli, to je Anežka Hlaváčová, 144. Přivezla na své hrudi i zádech Adéla Garabíková. Takže se tam po závodě můžete odebrat. Veškeré fotografie z dnešního závodu můžete najít na internetové adrese www.ktfoto.com. Bitte begebt euch schon zu dem Start und bereitet euch vor. Wir starten in ein paar Sekunden. The last 30 minutes. Oh, seconds. Sorry. Oh! Stabilita odstartovala závod a závodníci teď budou točit ostře na pravou ruku. A 38 má Patria Direct, s nimi 36 na špici, to je zástupce společnosti ČES a s 9 tam s nima letí zástupce České televize. Tak to je skupina, která nám odmítla hned postavu. Takže jsme měli také... Na poslední úsek finishmen Marek Pazderský rozjíždí Bedřichovskou štafetu na prvním místě, opískal 9. Do posledních metrů, jak to bude? On přivezl svou štafli do cíle na, jestli se nepletu, 5. místě. Výborně a zástupci nadace Leontýnka, zrakově handicapovaní lyžaři zaslouží veliký potlesk. 3, 2, 1, ze stanu, ještě jim svařák odkapává z koutku, poběžte, já si upřel pusu, co jsem běhnul. Takže co, jsme všichni, nic víc už nikdo nepřijde, takže 3, 2, 1, Místo druhé obsadila štafeta Equika. No a na stupínek nejvyšší vystoupí štafeta, která tady v Bedřichově určitě vzbudila veliký rozruch, a to Bedřichov muži. Aleš Zárybnický, Martin Mikuš a Marek Pazderský. Druhé místo Equika, Martin Tuček, Tomáš Rudolf, Jaromír Horák a Ondřej Valenta. Čili oba dva vyloženě zkušenosti, ano dobře, zkušenosti, budeme tomu říkat zkušenosti. Tam to bylo vyloženě o špičku, vsazená liže o špičku do závodníky štafetového závodu, a to Bedřichovští muži, Equika a štafeta mistrů.